Je pátek večer a za asi týden a půl se stěhujeme s Drobečkem, pokud všechno vyjde. Takže jsem si říkala, že vám s ním udělám takovýhle větší vlog. Si říkáte, proč tohle video natáčím tak strašně brzo, ale je to vlastně díky tomu, že jsme dneska zahájili takovou moji první fázi toho stěhování, což bylo vlastně nakoupení boxíku, do kterých si dám věci a vyprání všech mých dek na koně. Mám asi 7 dek na svýho koně, prala jsem jich jako míň. Nemusela jsem aspoň brát podsedlovky a takhle, ty jsem totiž dělala v létě a od té doby jsem to až tolik jako nezašpinila, ale těch dek je tam fakt jakoby docela hodně a je to docela hnusný. Dneska jsem je i sušila a impregnovala, koupila jsem ještě jednu novou deku, za který tam vám dám klidně tady nějak fotku. No dobré ráno, já vás zdravím z auta, necítím se teda úplně fresh, abych pravdu řekla, jedu už na stáj, jedu pustit koně ven, ale to je jedno, jdu si hlavně uklidnit nějaký věci už do toho boxíku, který mám tady vzadu a beru vás sebou. Jsem se dala do procesu nějakého balení, takže věci balím do pytlu a do krabic. Tady mám nějaké podsedlovky, tady mám další nějaké věci a kromě mě nešla jedna věc a to je to, že jakmile já budu vybalovat ty věci a budu je hledat a budu je si chtít dát jakoby na nějaké místo, tak asi nebudu vědět, kde co je, protože já tam jakoby sedu všechno, jo. Tady jsem teď dala prostě ještě nějaký chrániče, věšák, co jsem si koupila na podsedlovky a na deky, takže já z toho vybalování bojím. Už se nám to stěhování blíží. Řekla jsem si ale, že si tady chci ještě udělat nějaké vzpomínky, tady jsme včera byli na takový hezký výšce, ze který vám tady taky hodím videa. Dneska mi nastala druhá fáze balení, zatím to vypadá takhle. V mojí skřínce už toho teda moc není. Ještě tady uklízím nějaký bordel. Našla jsem tady fotku z Huberta kdysi. Máme pár dnů před stěhováním a já jsem koupila odčervení, protože ho musím odčervit, než pojede do nový stáje. No, takže dámy a pánové, nadešel tady čas stěhování, máme za 3 dny, vlastně skoro za 2. Já jdu odčervit koně, už jsem si tady zase nabalila plno věcí, jak jsem vám ukazovala. Tak, mám tady tuhle pastu, kterou jsem koupila na veterině. Bailey z toho má, chceš to vzít? Bailey z toho má strašnou radost. Podej. Do ruky mi to dej. Podej. Tak, děkuju. Můžeš. Tak, a tady už máme našeho pána na hole. Ahoj. No, dívej, co jdu dělat. To bude chuťárna. Ještě se naposledy podívala naposledy. Tady na ten hezký boxík, který měl to oprýskaný, to je jeho práce, protože Drobek je nechuťák jak svině. Už mám všechny svoje ohlávky vypraný, takže tady tuhle nechutnou, zasranou, tak tomu jdu dát. On jinak má ohlávky z baránka, protože se odírá, jak můžete tady vidět. Ale prostě už jsou zbalený, takže máš smůlu, prostě ještě 2 dny přežiješ tady v téhle hnusné ohlávce. Tak já si vás položím tady a jdeme na to. Tak a vždycky, jestli to nikdy nedělali, tak vám to ukážu, tak si tam navolíte, kolik potřebujete. Tam to je vždycky napsaný 600-700 kg a tak. Já to tam nechám na té 700, že to můžete tak jako otočit a navolit si, kolik přesně potřebujete, ať to nepředěláte. Ale já tam nechám 700, protože stejně polovinu z toho vyplive. Tak, se to otevře. A jdeme na to, kamarádi moji. Klíčové k tomu je dát to hodně dozadu, aby to nemohlo jen tak vyplivnout. No, takhle vypadá ta pasta, je teda pěkně nechutná teď, ale máme to za sebou. Si aj uklidila pěkně čištění, dala jsem si ho takhle hezky na to místečko, akorát mi praská kyblík, takže jestli někdo máte tady tyhle kyblíky a jeden by vám nevadilo mi dát, tak mi ho prosím dejte. Já je mám strašně ráda, všechny mi praskají. Krásné, dobré ráno, kolik máme hodin? 7:39. Máme 7:39, na to, že jsem chtěla být v 7 na stáji, si myslím, že máme skvělý čas. Klasicky nestíháme a já jenom doufám, že Drobeček nebude zasraný. Včera jsme zahrabali s autem totálně na hnojišti.
já vám k tomu ještě pár věcí potom povím, protože 1,5 hodiny vyděpávat 3tunové auto z hnojiště to nebyl úplně jako představa mého ideálního večera, ale nevadí, jakoby sešli jsme se na to tak 6 lidí a zvládli jsme to, jo? Nikoho jsme nepřijeli. Dojela na stáj a Drobeček, ačkoliv jsem mu dala deku, tak je zasranej zase jako hovado. Včera jsme ho čistili strašně dlouho s kamarádkou a dneska vypadá prostě takhle, jo. No škoda mluvit, takže se jdu do toho pustit. Tady už byl Drobeček hezky vyčištěný a připravený na cestu. Už vám to musím jenom takhle namluvit, protože jsem to zapomněla dotočit, klasicky. Tady už jsem si připravovala přepravák, pak jsme teda po několikátým pokuse vyjeli. A to nakládání taky nebyla úplně procházka růžovým sadem, protože i když jsme dali na kraj cesty oranžový trojúhelník, stejně měli lidi potřebu tam jezdit. A tady už nakládáme, Drobeček teda chvilku zastávkoval, protože zjistil, že jede sám, ale po našem krátkém jako rozmluvení, kdy jsme mu fakt jako vysvětlili, že tam teda jako fakt vleze, tak se teda nakonec naložil a zbytek cesty jel teda zlatě. A tady už jsme na cestě, potom vám tu házím rovnou video z vykládání, kdy byl taky Drobek zlatý. On je fakt jako zkušený cestovatel, takže s tím nemá vůbec problém. No a tady už vám dávám záběr na moji skřínku, pak už jsem toho moc nenatáčela, jenom jsem vám tady hodila, jak se s Drobečkem potom mazlím, dala jsem mu ještě deku, nějaký dekorace na ten řetěz, co má zavírání u boxu a mohli jsme jít domů.